Tak krásný den, vítejte u nového vlogu. Tohle bude takový klasický halloweenský podzimní vlog, doufám, protože máme sobotu a chystáme se dneska na jednu dýňovou farmu, kde jsme byli i loni. A hrozně se nám tam líbilo, udělali jsme toho strašně krásné fotky a v životě jsem neviděla na jednom místě tolik dýní jako právě tam. Teď už máme jakoby oficiálně halloweenský víkend. My jsme vlastně včera večer projížděli, jsme jeli večer do města pro něco a projížděli jsme kolem domů a bylo to poprvé, co jsem tady v Anglii viděla, že měli u jednoho domu, že měli vyzdobeno jakoby do halloweenský výzdoby. A hrozně se mi to líbilo a sama mám tohle období ráda a miluju dýně, a takže si jedem nazbírat nějaký dýně. Jediný problém je v tom, že my jsme tam loni byli už někdy 17. října a už jako to bylo, že ten víkend potom už jako hlásili, že už tam mají poslední ty dýně a že už končí. A dneska máme, já nevím, 29. října. A říkám si, že možná jsme to prošvihli, ale my jsme se dívali na jejich Facebook a tak. A na zdraví! A tam psali, že by ještě dýně mít měli a dokonce, že jich tam mají docela dost a všechny mají za libru a půl. My jsme loni dávali docela dost za ty dýně a měli jsme jich teda docela dost. Myslím si, že to bylo asi na váhu nebo tak nějak? Nemůžu si vzpomenout. Na velikost? Jo, tam byly ceny podle velikosti, to je pravda. No a letos tam právě psali, že už mají všechny dýně, co tam mají, i v tom obchůdku, oni tam mají potom ještě takový krámek, jakoby takový farm shop a mají tam zeleninu farmářskou a kukuřici a prostě takovýhle věci, je to tam hrozně hezký. Právě teď už mají všechny dýně jenom za libru a půl, což jsme neplánovaně, se nám to takhle povedlo. Takže jsem celkem zvědavá, kolik jich tam ještě budou mít. Uvidíme, no, snad nějaký koupíme. A hlavně si chcem něco nakoupit i v tom farm shopu, chcem nějakou zeleninu a tak a uvidíme, co se nám povede nazbírat. No. Já jsem si dneska vzala tenhle klobouk, ale já nevím, jestli si ho mám vzít. Jestli nevypadá divně, mně přijde, že vypadá divně. A nebo možná jenom nejsem zvyklá, protože jsem ho strašně dlouho neměla na sobě. Tak možná nejsem zvyklá ho nosit, ale připadám si jak nějaký tulák. No, nevím. Takhle je docela hezký, ale takhle mi přijde, já nevím. Mám si ho vzít ten klobouk. Takže my jedem, je to poblíž Southamptonu, takže tam budeme asi za hodinku. Ano, tady můj osobní asistent. Odchlupuje můj batmanský pláštík. Skvělý. Svetr ne. Jsou tam nějaký krysí chlupy, že? Ale právě docela dobře. Ne? No, tak my vyrážíme. A uvidíme, co tam na nás čeká. Máme tady připravenou kamerku pro holky, abych je mohla sledovat, co se tady děje, když tu máma není. Vy, Pípo. Loni jsme šli dřív a bylo jich tady ještě o hodně víc, no, teď už je docela pozdě, ale pořád tady jsou. Ještě jsou i tam na druhé straně. A i tam je měli u obchodu, takže to určitě nějaký vyberem. To je to? Jo, ta je hezká, no. Ale myslím, že nemá nahoře stonek. Je děravá. Neberu. Je, ty jsou roztomilý, jak jsou malinký. Veme nějakou malinkou. Je. To je tak hezký. Nějakou úplně malinkatou. Malinka? Ježiš, to je rozkošná. To je úplně pidi mrňousek, viď. O, to musíš říct pro holky. Chceš jít tuhle mrňoučko? A je dobrá? Thank you.
hezky, no. Taková pěkná kulatá. Vypadá hezky, to vezmu. Je v pořádku? Jo. Je, ta je veliká. Jo, to je hezká. To je macík. No, my jsme měli jednou. Minule jsme měli fakt ještě větší. Ten berem, co? Rovnou tenhle bývá. Jo, ten je nádherný a stojí tak 99 pencí. Tak, ty jsme se ještě stavili v polském obchoďáku, dalo by se říct, co tady v Southamptonu, no, co tady v Southamptonu je. A koupili jsme si nějaký dobroty český. Já se takhle nezapnu. Tak, tady v Southamptonu je takovej, no tady jich je víc polských obchodů, polsko-českých obchodů, takže tady je hodně Poláků a Poláci mají některé stejné věci jako my. Takže jsme se zastavili v jednom polském obchoďáku, který jsme viděli minulý rok, když jsme jeli na ty dýně, tak jsme ho viděli tady, když jsme jeli kolem něj. Tak jsme se tam teď zastavili a koupili jsme si nějaký dobroty. A ty jsme si vzali na cestu i loupáčky, čehož jsem docela nadšená, ani jsem nevěděla, že je Poláci mají. Scháněli jsme, nebo hodilo by se nám hořčice a halaly, ale to tam bohužel neměli. Teda hořčice nějaký měli, ale ne prostě jako ty naše. Já si myslím, že plnotučná hořčice je vyloženě jako česká věc, kterou asi nikde jinde nemají. A zase asi tady není tolik Čechů, aby, nebo je těžký najít vyloženě obchod jenom s českýma věcma. A většinu, který byly kolem nás, tak zavřeli během covidu, takže tak. No ale něco jsme si nakoupili, nějaký čajíky, co tam ještě máme? No ani nevím, už jsme schovali. Já taky nevím. Čajíky, no, prostě tam něco máme. Nějaký dobroty. Nějaký dobroty, no, prostě takový. Kefír hlavně. Jo, kefír, protože ten je tady strašně drahý, nevím proč, ale prostě strašně drahý a já ho úplně miluju. No a no, začíná pršet? Jo, ty fakt jo. Tak to jsme... Tak. Jo, to sedli jsme do auta a začalo pršet. To se mi stalo asi poprvé v životě. Většinou to je tak, že výjdu z auta a začne pršet. Ty jo. Máme dýně, máme dobroty. Jedeme domů, těším se za holkama. No, dám si tam loupák, ale já si asi nedám, protože já ho mám ráda s máslem a to si tady nenamažu. Takže. Ten loupák je úplně perfektní. Lepší dělá už jedině moje nejdražší kamarádka Klárka. Cože? Ajaj. Ještě nikdy neudělal. No, dobře, nejlepší dělá Martin. A pak Klárka. Mluvám se. Ale výborně. Chtěla říct, že jsem si po dlouhý době, nebo skoro poprvé, mám novou rtěnku od Macu. Novou asi tak rok, ale protože to je taková podzimní barva, tak jsem ji nestihla unosit, tak jsem si ji dneska dala. A přitím, že to je strašně krásná barva, je to chili. A je to úplně přesně taková ta matná, tmavá, červená podzimní barva. A je strašně krásná, hrozně se mi líbí. Jako moje vlasy. Si to vykračuje jak pán. Jsme se rozhodli udělat ještě malou pauzu a koupili jsme si jedno to halloweenský sour apple frappuccino od Starbucks. Takže to jdu ochutnat, vypadá dobře. Ale myslím si, že to bude víc zelený. Veď? Je to divný, ale je to dobrý. Žeblíčko. Jo, je to, mohlo by to být víc kyselý klidně.
No, určitě spíš o soul, veď. Ale oni měli lepší. Něco s višněma nebo s třešněma. A to bylo lepší, a to souhlasím, že to bylo lepší, to bylo taky víc helenský, ale to je moc dobrý. No, ale jako 5 liber za takovouhle šlehačku, cukr a vodu, to je všichni šílený, no, ale je to dobrý. No jasně, dáme salátek, pojďte holky, pojďte. Jo. Tak máme asi 5:30, teď jsme přijeli domů a chtěla jsem vám jenom ukázat, co jsme si koupili v tom polském obchodě, takhle v rychlosti, nějakou minerálku, která má vysoký obsah minerálu, já miluju magnésku a žádnou podobnou minerálku jsem tu ještě nenašla, tak jsem se říkala, že zkusím tohle, uvidím, nikdy jsem ji neměla. Pak jsme vzali 2 kefíry, pak jsme vzali nějaký čajíky, tady ten Lloyd, protože jahoda a rabarbora vypadá dobře. Pak tady ty svařený vína, který jsem už kdysi měla v Čechách, tím, že tady ten malinový a i ten švestkový jsem měla určitě a jsou moc dobrý. Martin si tady vzal 2 tyčinky, pak jedny něco snad ale zavináče. Doufám teda. Uvidíme, až to ochutnám. A pak jsme si vzali ještě 4 jogurty. Tady ty jogobely, klasický puding a takovýhle vanilkový, který mám hrozně ráda. Pak jsme vzali ještě nový koření, protože jsem nakládal ten květák a máme ho jenom letý. A pak tady mám ještě ten jeden, Martin už je svísnět, ale tady mám ještě jeden loupák. Mimochodem jsou strašně dobrý. Přemýšlím, že si ho možná nechám i na snídaní, že ho nebudu jíst teď, ale dám si ho až ráno s máslem a s čajíkem. A Martin nese 2 tašky, které jsou plný čeho? Ano, máme tam ty dýně, takže jsme vzali tady ty. A pak ještě máme tady takovou hromadu. A to je super, já jsem tak ráda, se těším, že omijeme. A vystavíme je tady a hrozně se mi líbí. Oh, no to nejde vyndat, ale tady ta s těma... Prostě jak je taková zvláštní. A pak jsem vzala nějaký malý, který si chci dát do ložnice. A hlavně chci s holkama, asi dneska už to nestihnu, protože není světlo, ale zítra bych chtěla s holkama dělat nějaký podzimní fotoshooting. Já bych si je nafotit na památku a jsem zvědavá, jak budou spolupracovat s holkama. Což je většinou je strašně těžké je vyfotit. A na to, když chcete třeba ještě nějaký hezký fotky pozy a tak, takže musí se uplácet okurkou a... Trošku je obelstí, tak jsem na ně zvědavá. No a pak jsme ještě nakupovali v tom farm shopu, tam je, tak jsem si koupila maliny, které už jsem z půlky snědla v autě a musím říct, že jsou strašně dobrý. Já prostě mám takovou zkušenost, že když si koupím maliny normálně v Tesku nebo někde v obchoďáku, tak jsou prostě ze 3/4 už plesnivý a většinou fakt tak půlku jich vyhodím a to si to jako hlídám, snažím se v tom obchodě si je prohlídnout a tak, ale nevím, prostě ty maliny jako nemají dlouhou trvanlivost, takže já je jako nekupuju, protože to jsou pak vyhozený peníze, ale musím říct, že tyhle jsou strašně dobrý. Pak jsme tady cestou narazili na před domem měli takovou bedínku, kde měli spadaný jablíčka ze zahrádky, tak jsme si jich pár vzali. Vypadají moc hezky, vypadají, že budou dobrý, že budou takový sladko-kyselý, což já mám ráda. Takže jsme si vzali 4, pak jsme si tady vzali apple a black currant juice. Na to se těším, protože miluju black currant ve všem. Pak tady máme cloudy apple, miluju. Pear juice, miluju. A hlavně, což já mám nejradši, mám hrozně karotkovou šťávu, ale strašně. A tady tu už jsem si tam právě kupovala loni a mám dojem, že jsme si tam kupovali i tu jablečnou. Nějakou jsme si tam kupovali a jsou strašně dobrý. Jakože nejsou úplně nejlevnější, ale fakt jsou strašně dobrý. Pak jsme vzali holkám, to je jasný salátek, takovýhle krásný salát, to bylo nadšený. Pak jsme vzali 2 květáky, protože byly nádherný, veliký. A protože stály 99 pencí jeden, což je neuvěřitelný, protože já když si objednám, jsou fakt úplně ohromný, jo. Koukněte. Protože já když si koupím květák v Tesku, tak mi přijde asi takováhle hlavička malinká. Nevím teda kolik stojí, myslím si, že víc než librů rozhodně stojí, že květák je docela drahý. Jako tahle ta nádhera je úplně tvrdý, krásný. Holkám budou chutnat lísky, víš to? Uh-huh. Jim pak musíme otrhat. Nádhera. Pak jsme vzali krásnou mrkvičku, taky hlavně pro holky. Pak tady máme granátový jabko.
který jsem neměla už strašně dlouho a tohle taky vypadá úplně nádherně. Veliký, má stopku tady i tady. Většinou v obchodech je to odtrhaný a pak je to prostě vyschlý a nemá to takovou chuť, jak by to mělo chutnat. Tohle vypadá fakt nádherně, když ho zmáčknu, tak je pořád takový jakoby tvrdý, ale ne suchý. Že cítíš, že prostě jo, že je šťavnatý, no. Jsme si vzali naši oblíbenou rebarboru, tu prostě milujem, tu prostě můžeme jíst pořád. A máme v mrazáku nějaký ovoce, tak Martin asi bude pít. A tady mám ještě dvě jablíčka, co jsem si vzala, moje oblíbený. Protože jsem nevěděla, že na ně narazíme cestou, ale to nevadí, protože to já s ním. Jo, tady ještě jedno. A to je všechno? To je všechno. Dýní. Já, proč jsou dýně tak hezký? Jo, celý rok tady hodně. Já taky jsou tak prostě hezký. Včera jsem na tom poli chtěla vyzbírat všechny a vzít si všechny. Jaká se ti líbí nejvíc? Nevím, líbí se mi všechny. Mamo, co mě ruší, ty tady pinkám linkám. Ty buša, já tě vidím, jak jsi tam rozmajzla. No. Půjdem ven holky stejně běhat, jo? Tak dobré ráno, dneska už máme neděli, jsem zapomněla říct. Ale chci si udělat k snídani s tím loupákem, ještě můj oblíbený takový smutý z kefíru s banánem, s kořicí a arašidovým máslem. Je to strašně dobrý. A proto si hlavně vždycky ten kefír kupuju. A chtěla jsem vám ještě ukázat našeho nového pomocníka v domácnosti, kterýho jsme si koupili minulý týden. Předminulý týden. Abyste to pochopili, já úplně nikdy jsem nějak extra nepila kafe, ani vůbec nic o kafi nevím. A jediný, co jsem si dávala, tak občas cappuccino nebo latte nebo něco ze Starbucks nebo někde v kavárně a to bylo všechno. A byla jsem vůbec ráda, že znám tyhle dva pojmy, neznám vůbec jako druhý kávy. Nebo tak, takže bych to nečekala sama od sebe. Ale občas bych si prostě ráda chtěla dát dobrou kávu. Chtěla bych si udělat cappuccino nebo latte nebo něco prostě takhle doma. Máme ho necelý dva týdny a jsme z něj úplně nadšený. Je to teda pákový kávovar. Nevím proč, ale kapsle mě prostě nalákaly. Takže ty jsem nechtěla a zase jsem nechtěla nic extrémně drahýho, protože to tolik nevyužiju a kafe zase nevím, asi mu tolik nerozumím. Myslím si, že by to pro mě bylo zbytečný. Takže jsme se rozhodli pro tenhle a hlavně protože má retro design, který se mi strašně líbil a málo která značka ho nabízela. Měla ještě červený a hodně jsme váhali mezi ještě jedním modelem, který měl i tu nádržku na mlíko a mezi tím červeným právě a nakonec jsme zvolili tenhle ten, protože se mi hrozně líbí ta kombinace tý černý a zlatý. Vypadá to luxusně, hrozně se mi líbí se na něj jenom kouká, je to fakt prostě hezky udělaný a je to teda značka nějaká Swan. Tady je labuťka a musím říct, že jsme s nima úplně spokojení, že to je přesně v podstatě to, co jsem čekala. Myslím, že jsem za poslední dva týdny v životě nevypila tolik kafí, jako za poslední dva týdny. Prodává se i v Čechách, takže když byste nad ním přemýšleli, tak děta do něj je úplně bezvadné, je skvělý. Minimálně pro začátečníky, jako jsem já. Chtěla
měla jsem s nima dneska fotit. Dělat nějaký, ty jsi zvědavá, viď? Dýňový fotoshooting, viď? Ale udělala se tady taková tma. Myslím, že to jde vidět i na té kameře. Ono začala pršet, zatáhlo se tady úplně prostě šero a tma. A já když s nima fotím, tak potřebuji prostě rychlej čas, protože oni nevydrží ani půl vteřiny na místě, jo. Myslím, že tady to svědčí za vše, viď? No, jen si jej kousni do mámy. No, takže nevím, jak to uděláme. Můžeš mi to prozradit, jak to uděláme? Slyšno zvědavičů. Zvědavičů máček. Jsme zvědavý holky tady, ty. Je takovou hravou náladu, no. Jsem zvědavá, mámo. Ale... Moje fešando. Ty fešando jedna. Co se tady hned rozmajzla? Ty se tady hned rozmajzla. No, ty vole. Budeme dneska fotit, holky. Jak to uděláme? Budete držet jako sochy? Pro mámu? No, co máme. To určitě. Cože pan polonahý kuchtík tady váží. Vem si svoji zástěrku, vem si svoji zástěrku. Tak, Takže pan kuchta tady. Ano, ještě takhle ty ramínka musíte pořádně vytáhnout. Jaký chcí kdoulovou marmeládu, kterou zkoušíme letos poprvé, máme tady. Ze stromu, co nám rostl před domem, jsou tam prostě spadaný kdoule, tak jsme se sbírali a říkali jsme si, jak bychom je mohli využít, takže Bůh dej, ať je to dobrý, a můžeme to sníst. No a já jsem si tady přichystala, musela jsem tady pohnout s tou klecí a přichystala jsem si tady takhle k oknu, protože už zase prší a je tam zataženo. Tak jsem si přichystala takhle nějaký pozadí, kde bych mohla fotit holky. Doufám, že mi budou zdrhat takhle pod ten, pod to křesílko. Ne, mamo, já si dělám, co chci. A vlastně tam požírám bobky, veď. Chápe někdo, že tady mají takový velký obří výběh a dva domečky. A ty dvě hovátka se musí nacpat sem. A tahle tady musí začít zašlapávat, protože neví, že tam je. A malá tady začne divoce kvíkat, protože ona na ní šlape. Ach bože, holky. Pojď ven, Bibuško, pojď. Pojď, dráčku můj, tam na tebe nestoupá. No pojď. Ťap, ťap, tak. A tady taky nebudem, protože tam se nečůrá. Divočáci, divočáci. Už se mi tam někdo dere pod deku. Už se mi tam někdo dere pod deku. Ještě mi někdo může ukrást svačinu. Co to cítíme, viď? Co to cítíme? Jdeme si jablíčko, Bibi? Jdeš taky jablíčko? Kam tak se skovala? Chci pro to, pať.